No. Myslíš si, že to za to stojí? To manželství s Bohunou stejně nemá smysl. Aha, jo. Jsem se spíš ptala, jestli Radek pro tebe opravdu tolik znamená. Myslíš jako, že starší? No, stačí. Kolik 20letých kluků by mu mohlo závidět? Hej, vidť vás. Bačko, fuj. Bačko. Nesmíš. Ty je malá provokatérka.